Šesté zastavení jezdců na okruhu Global Champions se odehrálo ve dnech 31. května až 2. června v Saint-Tropez. Za družstvo Prague Lions se na francouzskou riviéru tentokrát vypravili Holger Wulschner, Anna Kellnerová a Niels Brandsiels. Právě dva poslední jmenovaní jezdci byli vybraní pro účast v týmové soutěži Global Champions League. První kolo postavené na překážkách s výškou do 155 cm překonal Belgičan Niels Brandsiels v sedle Klisny Gantia de Mousse s jedním zaváháním. Lehkou chybu zaznamenala také Anna Kellnerová s ryzákem Klasikem. Praští lvi tak měli po prvních jízdách celkem 8 trestných bodů a drželi se na 8. příčce. Ta arena není úplně největší a bylo to docela dost technické a zároveň ten parkour byl relativně hodně vysoký, jeden z vyšších vlastně prvních kol, co jsem tady zatím skákala. A samozřejmě, že jezdci se vždycky dá strašně moc věcí zlepšit, ale občas je potřeba i to štěstí a já jsem se opravdu toho dotkla tak lehce, že vlastně to spadlo úplně tak nenápadně, takže to opravdu z mojí strany i ze strany Nilse byla škoda. Sobotní druhé kolo ligové soutěže bohužel nakonec nedopadlo tak, jak všichni fanoušci týmu Prague Lions doufali. Anna Kellnerová s Klasikem zaznamenala po třech chybách a časové penalizaci 15 trestných bodů. Belgická dvojice dovezla opět penalizaci za jedno schození a celkových 27 trestných bodů stačilo na 14. místo.